Takže zdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tady mám další florbal. Mám tady dneska obehrávky. Pak ukážu, jak jakoby obehrát třeba když za vama a nedávat plenek a jak ho obehrát, aby to. Takže potom ještě třeba bude obehrávka, když je proti vám hráč. Pak bude obehrávka, já nevím. Třeba. Nevím, kde je, tyjo. Když třeba hráč je proti. Třeba vedle vás. Dnes vám ukážu obehrávky různý. Třeba jak to kdo dělá. Takhle prostě, jo. Třeba jedna obehrávka a tak dál. A doufám, že se vám to bude líbit a tady bude asi takhle střih, nevím. Čekejte. No, teď už jsem připravený. Ještě nejde balonek a uděláme to. Jups, takže zase tady bude asi střih, nebo si rozumím, protože zase balonek nebudu mít. Nebo vám ukážu, jak ho hledám. Ale nevím, no, asi tady dám střih, protože jsem si to mám zapomněl připravit. Jsem tam musel stříhat, protože to mám jako ten balonek dostal. Takže jde na vás přihrávka a jo, máte taky kutadle. Takže takhle to pošlete a oběhnete. Tak a jdete se na keře. To je výhoda. Teď vám to ukážu, že to zrchlady. Že prostě jde na balonek. I obhodíte. Jdete se mi na brankaře, jo? Mám blbě, že to mám na spadnost. Ne, tak teď já to zkusím ještě jinak. Tak, a jdete se mi na brankaře, jo? Takže to je první obehrávka. Teďka je druhá, když je vedle vás hráč. Počkejte. A to není lehký. Je hráč vedle vás. Střírovka, co udělat, jo? Máte hokej kuře dělaku, tak se mu otočíte. Máte se mi někdy to, takže... Prosím vám to nepůjde, ale... Teď vám to vlastně jako do přizkoušce. Teď jsem učila do ringu zkušel, takže... Tak, a jak to tak zastavíte. A v rychlosti to tak máte jako v rychlosti. To je to vám dobře umím. Jsme se učili... Jo. Týden. Máme se to jako vyučeně. Jenom škoda, že tady někdo není, že by mi to poslal, ale s tím si ji stačí. Povedení záběry. Jo, a tam třeba nahrá ta druhý, jak jsem teďka udělala. No, mám byl dobrý. Teď vám ukážu další. Což hráč jakoby bude vedle vás. Jenomže to nemůžu dát asi. Prostě já tady rád proti vám. No, čekajte, doufám, že na to vidíte. To prostě hráč proti vám. A přihraje vám někdo. A co si mohla držela? Nikde nechom nehat jako přihrát. Kupuje nulky. Jo, takhle jako hodíte do boku. Ještě nevím, jestli na to vidíte, do druhého boku. Tak to vám točíte dozadu. To nevím, jestli jde vidět, tak to se ještě podívám. Když se to dám na zem, ale... Mohlo by to jít vidět. No, tak nešlo. Takže to stříhnu. Jak už víte, jak to nešlo dát na zem. Teda, jak to nešlo vidět. Tak jsem dal kameru na zem. Prostě, že mám zpřívávka. A co si mám využila? Prostě hodíte si to sem. Pak sem. A jak to tak, tak to stáhnete a přijdete tomu tam, protože tam si musí už vždycky zbavit, prostě my to tak prostě máme. Tohle jsou jakoby klíčky, které si dělám já. Myslím, jo, prostě ne, že bychom je používali na tom, protože to stejně se tomu nedostane nikdy. To někdy, jo, tak. Potom jdeš ty proti hráčovi dolkem. Hráč stojí na místě. A co uděláš? Uděláš tučku. Se jde, prostě půjdeš, dáš otočku a vystřelíš na bránu.
naše klíčka, tak teďka si budu muset dát střih, aby jsem to nedala, protože to je, jak jo. Takže, tady bude střih. Aha. Takže představte si, že tady tohle florbal je brán, protože tohle je tělo, tady má nohy, já nevím, čemu mu udělám hlavu, no tak hlavu mu udělám třeba z čeho, no, tak třeba z tašky. Víte, tohle je jeho těžká hlava, jo, tak tohle je hlava a vengeř je proti vám. Jakou klíčku byste je zvolili? Fajně mi teda pište do komentáře, nebo zda flopu, jakou klíčku byste zvolili. Já bych dělal toto a tam do toho. Ale když ne, tak si všimněte dvou bodů. Ten branka, když tady má ruce, tak to má odkrytý. Když má ruce vždycky takhle nahoru, takže má to odkrytý. Tady a tady. Tady a tady. A když mu to trefím, brankáři vůbec netuší. Nejlepší je brankáři, že to strfá do šibenic, anebo do hlavých a pravých. Musíte pozorně i do šibenic, jinak ten brankář vám tam vychytá. A hlavně nikdy nemyslí o prostě, protože to má hlavu, že ale tělo, takže to je nejde. Jaří. Takže nevím, no, já bych se sama tady pro toho rozloučil a u dalšího hra zatím čus. Piu, ahoj, takže zase čus.